Všechno pro Janíka! A aby Julince znovu zářily oči. Vždy je dost mužských loket zvedajících, štamprli rumu nebo k slivovici. Nebo k slivovici. Mám hezkou ženu, mám velký dům, a když mám žízeň, po ruce rum. Všem jazyk vázne, těžkne mezi slovy, to se však nestane jen Čuperovi, jen Čuperovi. Mám hezkou ženu, mám velký dům, a když mám žízeň, po ruce rum. Zbavil jsem šerta, vrátil k alotrii, zapomněl na synka i na Julii, i na Julii. Mám hezkou ženu, mám velký dům, a když mám žízeň, budu se fervet. Pumpadurka zase chodí jebrotou. Pole zpustlo. Z Julinčiných očí se dívá smutek. Jen se stydí mezi dětmi. Mě se bojí. A v hospodě už mi nechtějí nalít! Čerte! Po hlavě nám došel ceník s celou vadou nových nabídek. Vás by mohla zajímat stva na 111 heslo Uodiný uozvoat. Ne, by mohlo zajímat jen jednou, pane reprezentante. Jak se můžu odnaučit pít? Odnaučit pít? To je dobrý skutek ze všech nejdob... Nejdob... Nejlepší. Náš podnik však, jak je všeobecně známo, se specializoval poněkud opačným směrem. Dám vám za to svou duši. Nechcete mě opět vypéci jako tehdy s Madame Pompadou? Se vám vějou povedlo. Dlouho jsem s tou historkou vystačil. Dám vám za to svou duši a nechci prémii. A to víte, že půjdete peklem, než se odnaučíte pít, milý Kovalo. Jen pot, slzy a kvet. Tvý měsíce zaživá. A po smrti jste náš. To si po vás přijdu osobně. Tedy za předpokladu, že mi to splávní vada schválí. Nebo to se nedá považovat za běžný obchod? 3 měsíce to je příliš dlouhá doba. Já nechci, aby kluk nebo Julinka... Pochopitelně! Čas je komponent velice relativní. Náš podnik má ovšem k dispozici zařízení, které dokáže naše 3 měsíce převést na vaše 2 pozemské hodiny. Chcete-li? Začneme hned. Musíte ovšem opravdu chtít. Svou vůli, co složku, musíte do podniku vnést vy. Jen vy a nikdo jiný než vy. A když si pro mě přijedete? Lhůtu si určete sám. Není to běžným zvykem sice, ale za tu Pompadůrku si určité výhody rozhodně zasloužíte.
No, tak kdybyste myslel, pane Čupevo. No, já nevím. Až opadá listí z dubu, jestli vám to teda vyhovuje. Watch! Net!